Tak. Tak, jdem na to. Zdravím. Zdravím vás tu. Všetkých vás tu ty zdravím. Tady jsem měl updaty na co? No. Měl jsem updaty na tyto traktory. Tady na ten, tady na to, tady na to, tady na to. Kariéru. Pokračovat. Takže asi tak. A jdeme sekat poulíčku. Půjdeme balíkovat ji. Mám tam tři zakázky na balíkování. Tak bychom zkusili vzít balíkování. Tak, a jdem na to. Ha, Speedy. Speedy, CZ. Nazdar, Speedy.
Terrafarm. Jo, to jsou kluci, co hráli taky Vyzhostice dřív. Tak, jdem na to. Tak. Máme za, jo, máme zakázku. Zakázku. Nějaký pole zakázku. Jo, ano, ještě. Jo, tady jsem chtěl. Přijmout zakázku. Tak. Tak. A jenom na desítku teda. Desítka. Fajné. Jak tady vylít?
Já se jdu podívat tady do výrobny. Fajné. Dobrý. Hezky už 40 mám. Univerzální displej, tři řádky, spojeno s rafinérií naftou. Hej, co? Co zase tady? Jo, no nic, tak jdeme. Jo.
No tak to pole dole posekáme. Tak. Rozložit. Ale hovno. Ty vole. Já potřebuju něco jiného. Hej, ono tohle to nemá GPS. Tak nic, tak já musím tady to bez GPSky. Tak tohle musíme bez GPSky jet. Já tady na to nedal GPSku. No. Tak to pardon. Tak to pardon. Já tady na tohle nedal GPS. A to nevadí teda. Bude aspoň sranda, aspoň si užijete stream. Aspoň si užijete streameček. Sekání louky. Dneska jenom to posekám. Uvidím třeba za díl. Tak bych to... Vám, že je tady něco. Aha, tady. Jsem myslel, že už tam bude zase... Nějaká louka. Odvezeme nějaký to hnojivo. To zase. To bychom měli. Ano. Nějaké hnojivo odvezeme. Tady bude sranda. Jak se říká, tady bude sranda. Pane Janda. Já vám ukážu dobrou vlečku, která umí mi
pytle vyházet. A už, ne, takhle, naberu hnojivo, já vám to ukážu potom. Pojedu pro těch 40, ono tam třeba na, ještě se udělá víc. Jinak jsem měl aktualizace na dva traktory od LSMka. Bene dal dva traktory aktualizaci, přidal mi zas. Takže už mám na třech traktorech už mám kameru, která se dá používat, ale já to mám na dvou zatím. Tam ten třetí nemám koupený, takže už mi dal i na toho Fenda malýho na 700, na středního, takže budu moct jezdit středním už, ale přední kamera tam není asi zabudovaná. Je to fajnová věc, ta kamera. A jsem odhodlaný si udělat podle nich edici, edici si udělám, nebo edici, no. Edition generace sedmičkovýho, jak vyšel na Modhubu, tak bych si udělal podle nich, tak si udělám podle nich udělám traktor. A bude to edice generace 7. Úplně od základu, dám si tam kameru, kterou vím, jak se zapisuje v Giants editoru. Už ji tam mám i přidanou do Giants editoru, kameru od LSMka.
Hele, Commodore je tady. Commodore s novým účtem zase. Vítejte Commodora s novým účtem. Vyvězte prapor. Ani nepozdraví, víte? On už se nebaví s takovýmhle lidmama, on se baví na YouTubeku. Ty brďo. Jindra, novej účet. Kde máš ještě nový účet? Řekni nám to. Hele, sekám trávu pořádně. Neboj se, že nesekám trávu pořádně. Jindřichu. Jo, hele. Dal bych ti, aby si tady mluvil, ale já nebudu rozdávat výpička. Jen tak. A co?
Už ti funguje internet, nebo co? Asi jo, viď, teď koukám, že ti funguje už. Už jste přestěhovaný. Jste přestěhovaný, Indro. A internet funguje už. A co už hraješ? Jo, vlastně k tobě to nebude fungovat, víš. To by už... Ty už to asi nerozjedeš. Jinak se těšte. Nevím, kdy pak se k tomu dostanu. Musím napsat, ještě asi na mě nezapomněl. Asi na mě zapomněl. Jinak zahraju si i mapu tak. No to je jasný jako. Když se jako tomu divíš. Ani bych se tomu nedivil, já bych to taky nedovolil. Protože asi jste jako v podnájmu. Jo, no, tak to je jako jasný, jo. Tak vám to nedovolí.
Jestli jste v podnájmu, tak on vám to nedovolí, no. Já bych to taky nedovolil. No to počkej, to ještě možná budeš platit jemu internet, protože ono, a platíš mu internet, ono to není jako levná záležitost. To ještě bude chtít po vás peníze. Protože jste v podnájmu, tak to je jasný, ty to máš i s internetem, takže vy to máte i s internetem už. Takže ty nemůžeš, jak jsi představoval, že někam půjdete, tak ty nemůžeš internet, víš, si někam dát. A to je ono. Jinak tě tu vítám zpátky, Komodore. Na mém kanále zase, jak se říká. Jsem rád. Jsem ráde. Ráde jsem.
existují bez drátu, bezdrátový internet, bez drát. Ale jsou to drahý jako. A zase jiný poskytovatel, jo, takže. A teď nevíš, jestli ti to bude fungovat jako, jo. No tak ono ti stačí jenom na koukání, jo, na hry. To ti nestačí, jo. To bys musel mít jako něco já, jo. Jinak na Discordu už mám nějaký lidi i, takže teď mi tam přišel Bezcip, No Stress mi tam přišel na Discord i už tam mám nějaký nový lidi, už tam nejste tři, už je vás tam víc, co jsem koukal na mém Discordu, takže toho si taky vážím. A kdo by rozuměl Discordu, tak bych od něj potřeboval udělat nějaký věci. Upravit nějak Discord a to. Nehlaste se všichni. Jinak můžu zahrát i mapu Agra Deštná, jestli znáte Agra Deštnou. Ale je VIPčková ta mapa. Je od, jestli znali jste v 19. Myslím, že v 19. Jestli jste znali Strádo od Pavla Hůly anebo jak se to jmenuje, Strádo byl v 17. myslím, Strádo v 19. byl Pavlíko, takže jak autor Pavlíkova, tak dělal novou mapu do 19, do 22.
jmenuje se Agra Deštná. Je to VIPčková mapa, která se nesmí dostat ven. Takže je to česká mapa. No. Takže to můžu taky ukázat. Ale nejvíc budu ukazovat tady, nejvíc budu hrát tady tu mapu. Tu Deštnou mám taky, ale mám staženou, ale nebudu ji hrát. Tady kluci z Vidostic musím pochválit, že na té mapě pracujou furt. Je tady vlastně nový manure systém udělaný. Klukům tímto i klaním poklonu velkou, že mě dovolili hrát na této mapě. No, nebudu. Takže ještě jednou. A teď, co tady je přidaný, tak jsou tady i teď jsou tady i vlastně rozjetý ty. Na továrnách animace. Takže když vám když nevlastníte továrnu, tak vám se kouřit nebude z továrny, a když ji vlastníte, tak a máte v ní něco, tak vám ta továrna bude vyrábět a bude se z ní kouřit. Z těch komínů. To je, jak říkám, bomba, teď udělaná nově. Jako říkám, před klukama smekám. Ani bych na tohle já neměl, takže ještě jednou. Jinak se tady můžete bavit s mým botem, můžete mu psát. Můžete mu cokoliv napsat, bot vám odpoví, když vám. A když mu nenapíšete, tak vás bude otravovat.
tak bude za vás mluvit asi. Tak vám něco napíše on. Nebo odpoví tam. Je to ještě testovací fáze? Hele, oni tady... Jestli je to umě, to nevím. Se musím na to zeptat. Tady nějak málo stromů. Že bychom si se mohl přidat stromy. To by bylo dobrý. Je tady někdo z Vidostice? Sledujou mě? Že bych se chtěl zeptat? A nebo to pošlu do... Jestli to není u mě taky náhodou. Tady nějak málo stromků přidanej. Na ty desítky. Počkej, a oni mi řeknou, jsi to tam vykácel. A já řeknu, teď já nemám pilu. Počkej. Počkej, podíváme se. Zdá se mi tady nějak málo stromů. Že je tady málo stromů? Jako tady strom. Tady bych se dali přidat ještě stromy. Ty vole, že by jsem se mohl udělat. Není špatný. To není špatný. Vůdě se mi to zdá. Tak jednu řadu bych si sem ještě dal. Abych nemusel to. No tak to je dobrý. To si můžu dát jednu řadu. A budu řezat, abych... Protože mě je líto, víte, já vám něco řeknu. Mě je líto řezat ty stromy tady, ten les. Prostě. To jako musí každý pochopit, jako. Vám by to nebylo líto? Já vím, vám ne. Vy byste se do toho vrhli, jak to. Tady taky bych mohl dát ještě něco. Takže to musím koupit, víš. Ale tamto, ty vole, tamto by bylo dobrý. Tamto by bylo dobré.
A jinak vám nekecám, jo, že mám 1.3, jo. Jako já vám to řeknu popravdě, jako mám 1.3. Já vám ukážu PDAčko. Vydostice 1.3, jo. Takže. Ale to si musíte počkat, jako jo, na tu mapu. Hej! Ty šťalo. No to je dobrý. Nic, dobrý, OK. Dotankuj vozidlo. Ach jo. No nic, tak budeme muset dojet s tím. Tankovacím tém. Ach jo. Tyhle, jsem si to mohl poposunout ještě. Pepánku, ahoj. Zdravím tě, Pepánku.
Hele, tady taky, ty vole. Co to tady je? Hej! Hej, hoši! Co to tady je? Hej, co to tady je? Co to tady je? To je nějaký odpaďák, ne? Na pneumatiky, ne? Co to je tohleto? Hej, a tady jako nič? Potok. No co mi řekni tady? Co je tohle, to ty vole, tady jenom taková voda? Viděli jste to někdy? Ty vole, to jsem ty dítě já. Asi jo. No tak to se jdu podívat, kde jsem. Závodní dráha asi to není, jo. Hele, víš, že máš možná pro... Jo, hele. Víš, že máš možná pravdu, asi jo? Je to možný? Tady by měl být taky, tady taky. Tady to ani není tolik hluboký. Hej, tady to samý. Takže ještě. Hej. Tady už je to hluboký. Hej, a co kdybychom to zkusili projet? No to by bylo dobrý, ne? No. Asi jo. Takže máš možná pravdu. To je něco na... Jako, že bych sem v tom vykoupal traktory. Ty píštělo.
Aha. Mhm. Tady je adébručko. Nic, no tak se budeme muset otočit. Tak, jedem znova. Pak ještě jednou před klukama smekám. Vynikající mapa. Začíná mě čím dál víc bavit. Začíná mě to farmaření čím dál víc bavit. Abych vám to řekl. Vždyť já vlastně tady na téhle mapě tak mám jako první, tak mám nahráno už skoro 250 hodin. Jo. A druhý bude Hofbergmann, určitě. Ale ten rozjedu, až bude jedna čtyřka hotová. Jo. Ale zatím můžu i beta testy potom zkoušet. Beta testování 1.4 s tím chmelem. Ale zatím jsem ještě nedostal se k ní k beta testě. Hofbergmannu. Dostanu se, to se nebojte.
To je zatím beta testo 1, co probíhá. Takže jako říkám, za tady tu podporu, co tak mám, no, říkám, kluci budu podporovat nadále, protože fakt ta mapa se mi líbí čím dál víc. A je vynikající ta mapa. Jako žádná česká mapa teď už se nevyrovná.
Fakt jsem rád za tu mapu. A nejlepší ještě, když vám ukážu další tahák, co jsem zjistil, mám trailer, já vám to ukážu, dojedu si pro hnojivo, jo? A z traileru si můžu vysypat, že mi to vysype do pytlíku. To jsem zjistil už dvakrát takhle, když jsem to a pytlíky si nahážu do sila a mám to. To vám ukážu. To je taky docela dobrá bomba. Si dojedu pro zbytek, tam mám, se mi začíná vyrábět hnojivo a dávám si ho ke mně do sila. A to je taky dobrá bomba. To je taky dobrá bomba, to vám ukážu. Tady to posekám a ukážu vám to. A nepozdraví mě tady. Jo, já jsem si ani teď nevšiml. Hele, zdravím tě, Kámčo. Nepozdraví kámoša, jo? Špiona. A jo, vlastně, už přišel špion. Další. Neřekni mi, dělej to pořádně. Nenapíše mi to.
A nenapíše mi, jezdíš jak s nojem s tím. Nedostane pomrt. Třeba to bych mohl dokončit, ne, tohle. Já vám chci ještě ukázat jeden ulehčovátor. Jste nikdo neviděl. Takovej trailer, který vám vysype do pytlíku hnojivo. Nebo vám vě... tak... To uvidíte. To je ulehčovátor. Dobrý, 20%. Takže, teď si to nařádku, potom si to nařádkuju do toho a budem dělat balíky, tyjo. Ještě by mi mohli
Tak. Ale to nebude dneska. Řádkovat budeme zítra. Dáme si to do pořádných řádků, do větší. Já ti dám okurku, ty brďo. Nazdar. Ještě víc. Jsem ještě na produkce, aby mě udělal tady na ten traktor, aby mě udělal to kameru. Bene už mi udělal kamery. Už mám do dvou traktorů kamery. Jak mi bude k prdu? No nebude mi k prdu. Teď vám ji ukážu, jo. No, protože tady v tom ještě nemám kameru. To musím na produkce. A nebo si to udělám sám. Protože já už budu dělat kamery do toho si, do... V nějakých nejsou ještě, no. Ale budou. To neboj, jaká okurka já budu. Ha, to uvidíte. No, tak. Jelikož už mám ve dvou traktorech kameru, tak vám ukážu. Tady v tom traktoru je už kamera. Jo? Ale není tady vepředu, jo? Ještě vepředu. Já musím na Beného, proč nedá kameru dopředu ještě, jo? Takže tak. Ale už dali do toho. Tady, já vám něco ukážu, jo? Je to ve středních.
ale je už tady přidaný v tomhle tom. Jo. Nebo tady, jo, tady v tom. Ve všech už je přidaný. Jo. Že si můžete navolit jaký chcete, jo, tak. Black, white, jo, bílej ten, ale můžete si dát právky bílý. Jo, tady DNFko edition. DNF edition. DNF edition. Jo, a tady už vidíte, už je tady přidělaná kamera zadní. Já už ji tam mám, jo, protože já ten traktor už používám úplně, jo. Jo, ale teď já si to musím to. Ale nemá to, nemá nemá vepředu kameru, jo, takže úplně to. A teď vám to ukážu. Úplně beze všeho teď dojedu, protože teď vám chci ukázat ten jeden jediný dobrou takovou věc, jo. Jo. Hele, už mi dám nejde. Tak. Tady si dáme. Zapnem. Jo. Vidíte tu kameru? Tak. Já vám to dám ještě takhle. Abyste to viděli. Jo. Používám modular hood. Takže no a teď vám ukážu, jo. Pojedu si zapřáhnout. Tady vlek. Nesmát se. Nebudeme se smát, jo?
Jo, vidíte to. Já si ho pošlu na to. Na produkci výroba továrna na hnojivo. Hnojivo. Tak. Hej, ale kam jede? Stop. Tak.
Jo, aha, ono to je zakrytý, tak to jo, potom se nedivím. Tak, a teď vám něco ukážu. Jo. Mám tam 124 litrů. Jo. Teď vám něco ukážu. Dojedu s tím na farmu, zakryju to radši ještě, jo. Tak. Dojedu s tím na farmu zase na silo, jo. Pojedeme zase vnitřním tím pohledem. Jo. Počkat. Na farmu s tím dojedu, jo. A hnojivo, jo. Silo hnojivo. Jo. Ale dělá mi to, co jsem zjistil, teď mi to dělá jenom u toho hnojiva, jo? Nevím, jak to bude dělat u osiva, jo? Protože já mám osivo ještě prázdný. Takže nevím u osiva, co mi to bude dělat. Ale u hnojiva už jsem to takhle zjistil, jo? A je to vynikající. Aha, Dobrý, já tady mám blbě zaparkovaný ten, takže já musím to vypnout. Tak, a teď vám něco ukážu, jo? Novou metodu vám ukážu, jo? Sledujte. Dám F1. Hnojivo vyložit pytle do, jo?
Tak, ale teď vám něco ukážu. Já to zkusím ještě vevnitř. Já jsem to zkoušel tady. Já jsem to zkoušel tady. Tady zvenku jsem to zkoušel. Jo. A ono mi to vyložilo. Vevnitř jsem měl pytle, jo. Tak a teď vám něco ukážu. Zkusíme to vevnitř. Já tady si nechám. Otevřeme na toto vrata, aby jsem se tady taky od tady dostal. A zkusíme to, jestli se mi to objeví tady vevnitř. Projedeme tady a vysypeme to tady, jo, schválně. A teď vám něco ukážu, co já s tím dělám. Jo? Jo, tak. Mám tam 124 litrů, jo? Je. Vrata. Jo, nic. Pohodě. Tak. A vyložíme to tady, jo? Tak, hnojivo vyložíme do pytlu. Alt X, jo, dáme. Takže, Enko, jo, dáme Alt a X. A vidíte to, co tady mám? Vyložené pytle. Jo? Dva pytle, jo? Tak. A já vystoupím z traktoru. Jo, teď vám něco ukážu. Vystoupím z traktoru. Jo? Vemu ten pytel, takhle ho donesu, jo, tak, a pytel zmizel, bomba, ne? Co na to říkáte? Šup. A to jsem zjistil tady u hnojiva. Nevím, u osiva, jo, ještě. A je to. Přijdu k tomu. Hnojivo mám tady. Šup. Přijdu k tomu. Hnojivo mám tady. Nula. A tam ta. Je to. Fajný, ne? To čučíte. Ještě nevím právě u toho osiva, protože to... No a podíváme se na stav do toho. Do... Tady. A vidíte to? Paráda.
Takže já nemusím, co jsem zjistil. Mám 8% zas. To je dobrý. Proto mě to začíná co nejvíc bavit už. Co nejvíc realisticky už jedu. Tady vypnu to. Tady vypnu to. A ještě, co jsem zjistil. Tady. Vidíte tady. Počkat, já vám to řeknu. Vidíte tady, jak máte třeba ten fend napsaný? To můžu taky, aby se mi to zlikvidovalo. Jo? Jednoduchou věcí. Vlezu do nastavení. Jo? Do nastavení. Dám. Dám tady modular HUD, takže mi to sková mapu, sková mi to tachometr, sková mi to sková mi to infodisplay, takže teď vám ukážu něco. Dáme display, hide, přijdu k traktoru. Přijdu k traktoru a nic. Počkat. Ono to není rozbitý. Tak. Jo, tady. Tady. Info display. Jo. Tak. Tak. Zmáčknu Alt 1. Jo. Už to mám, jo. Zmáčknu Alt 1. A nemám to. Tak. A zmáčknu. Nalezu to tak. Ještě by mohli vyzkoušet, aby se mi schovával autodrive, ale autodrive se dá vypnout normálka, takže to. Jo, takže. Ještě by mohli do toho zabudovat to. A je to od Beneho, Bene na jeho webovkách se dá stáhnout ty módy, co používám já, tak se dá u Beneho stáhnout to samé.
Jo, takže... Já vám ty webovky klidně ukážu. Není to tak, abyste to viděli. Já vám to ukážu, jo. Je to tady ta modular hood a je to ta je to ten kamera, co používám. Jo. Dáme zpět. A ta kamera, počkat, tu kameru já vám ukážu, kde je. Kamera je tady umístěna vzadu, jo. Tady. Tady je kamera. Já vám ji ještě ukážu. Tady je kamera. Ano. Tady je. Jo. A ještě to můžu vyzkoušet. Počkat, ještě to jednou zapnu. Ještě to zapnu jednou. Protože si to chci dát to. Tak. A to je i u těch polí. Když budete k poli, vypnu hud, abyste neviděli to a je to. Jo, u pole je to samý. Tam to. Ještě tady vyzkoušíme jednu věc a to je... Jo. Ale jako nedivte se jedný věci, jo. Ty módy od LSMK, oni je mají propracovaný tak, že vám to tam udělá složku Secure Mode. Jo. Tak. Jo, vlastně já můžu zaparkovat, ne?
Tak. Teď vám něco ukážu, jo? Ještě. Vylezu z traktora a jdeme se podívat k poli, jo? Vidíte tady, jo? Info o poli. Jo? Já dám. Čup. Dám. Tohle. Pardon. Dám info display. A máte to. Jo, info display, hide. A je to. Info display, show, hide. Nic. To samý show game info. Show game info. Nahoře. Já vám to tak ukážu. Nahoře. Jak máte vlastně show game info, jo? Tak by se vám to mělo objevit, jo? Show game info. Hide. Nemáš. Show game info. Hide. Máš. Tachometr. Když byste byli, nebo minimapu. Show minimapa. Hide. Show minimapa. Hide. Jo. V traktoru tachometr, show tolls, jo, když tam toll tips, height, jo, ale to nevím co, jo, to je asi ty nástroje a takový. No, ten tachometr ještě. Kdyby jsem někam, hele, já skočím do nějakého traktoru, jo. Tachometr, jo. Jo. Tak. Tachometr, show. Nemám tachometr. Šuru. Jo. Toe tips. Hide. Tak. A můžu vlastně i tím skrývat alt jedničku dám. Skryju, mám to. Alt dvojku mám nastavenou na kameru. Když tam nemám kamery, tak jo. A to. Tady jedničku, alt jedničku a je to. Jo, prostě. Zapnu to všechno. To jsou takovýhle ty. A můžu vám to ukázat, kde to je, na jaké stránce to je. To vám můžu ukázat i, jo. Protože stejně budem končit, takže já vám to stejně ukážu teď. Jo. Dá se to splašit na jedné stránce. A můžete ho i tím pádem podpořit jako to, tak já vám to ukážu, jo. Já tam mám víc traktorů, jo, a teď už vlastně přidal, že jediné já to používám, jo.
samozřejmě, že dělal aktualizaci a to. Můžu vám to ukázat, na jaký stránce to je. Je to můžete ho i vlastně, já vám to můžu i ukázat vlastně. Je to na Discordu. Ještě vám sem dám, počkejte. Vydržte, Microsoft Edge. Já si to sem přetáhnu. Tak. Hodím to na to, na lištu, abyste toto. Dám Discord. Toto je můj Discord, jo, takže si toho nevšímejte, jako, jo. Tak. A teď vám ukážu toho jednoho toho, je to, jmenuje se Bayern Games, neboli Bene, já mu říkám Bene, protože je to můj obdivovatel, hraje s Produxem, jsou v týmu v Produx, je Bene a má to tady, když dáte download, je tady jeho oficiální stránka, jo, a tady máte, já vám to ukážu, můžu vám to ukázat, protože já tam jsem u něj zaregistrovaný i na těch stránkách. Je to, vyjede vám tady tata, jo, a tady na téhle stránce si můžete stáhnout jeho to. Má tyto traktory, který dával, tohle dával dneska. Já vám to můžu dát i do češtiny, o co se jedná. A tady vidíte už modře, na čem jsou přidaný ty kamery, jo? Jo, já jsem měl to a včera tam dal to, jo? Když to bude modře, tak to bude to, tak to bude potom to. Jo. A je tady vlastně teď přidaná, protože bude verze to, Hofbergmannu 1.4. Tak ještě dělal úpravu, aby to nezlobilo na Hofbergmannu, jo, takže to. No. Jinak je tady ten modulár hud. Jo, a to je vlastně umožňuje ty. Jo. Takže tak. To je Bene, to je nejlepší ten, já vám můžu i ukázat jeho. Takže asi tak. Takže hejte, jinak je, no vidíte to, já se budu podívat na kluci. Jinak tady, kdybyste podpořili tady kluci, teď jedou to, tak kdybyste tady podpořili kluci, tak budu taky velmi rád, jo. Takže tak. Takže zatím mějte se, já se teda s váma loučím. Jo. Ještě se podíváme, kam vás hodím. Nevím, kam vás hodím. Ke komu vás hodím. Podíváme se. Helejte, já vás hodím asi Homerovi na Hofbergmann, abyste se podívali. Je to sice cizinec, ale hodím vás tam. Nebo se můžu ještě podívat to.
Já vás hodím tady k Terraformovi. Jo, a tak ho tam pozdravujte, Terraforma. No a zatím se teda mějte, já vás tam hodím, tomu tady. Takže jo, takže mějte se zatím a čus. Takže se mějte a zatím pa, pa, pa.